Dobré ráno a vítejte u našeho dalšího videa. My tady máme velmi, velmi brzo ráno. Máme naložený auto přímo tady takhle v Kenmore. A dneska poprvé v životě jedeme naší dodávkou do Ameriky. Pojďte se s námi podívat na to, jak to vypadá v americké Montaně. Tak necelé 4 hodiny na cestě do Montany. A u toho jezera, který je na tom obrázku, u toho dneska kempujeme. Teďka s Verčou přejeli hranice tamhle takhle kousek za náma. A nebyl to vůbec žádný problém. Jedinou věc, kterou musíte počítat, když takhle přejíždíte hranice autem tady mezi Kanadou a Amerikou, tak nesmíte mít žádný mlíko nebo mléčný produkty vůbec, nesmíte mít maso, zeleninu a ovoce. To se prostě vozit vůbec nesmí. Tady za mnou je takhle historický marker Montany a tamhle takhle přes cestu pak jsou divoký bizoni. Oficiálně dojeli do Národního parku Glacier, kde budeme teďka následující 3 dny. A jsem na to moc zvědavý, protože tohle je údajně jeden z nejhezčích národních parků v celé Americe. Je to jeden z nejpopulárnějších. Tak uvidíme, co navštívíme tamhle v těch horách, takhle. Tak Veru, vítej v Montaně. Jo, fuká tady jak ve Watertonu. Ale je tady hezčí počasí. No a pokud nás už nějakou dobu sledujete, tak víte, že my úplně milujeme život v našich Rockies. No ale z těch našich kanadských roků jsme se dneska přesunuli tady do Montany. No a tenhle národní park je relativně blízko, co se týče nějakých severoamerických poměrů, protože je to jenom 4 hodiny vlastně s Kenmoresem do Národního parku Glacier. My momentálně máme dnešek, zejtřek a pak ještě popozejtří, takže vlastně téměř 3 celý dny na poznání tady toho národního parku. Pokusíme se toho tady navštívit co nejvíc. Naše úplně první zastávka v tomhle národním parku je St. Mary Lake, tady právě na vyhlídce Rising Sun. A to jezero vypadá nějak takhle. Tak oficiálně vítej v Montaně. Děkuju. Národní park Glacier. Super, pozor na vlny. No a tohle je už několikátej národní park, který my letos v Americe navštěvujeme. A jsem strašně rád, že jsme se sem podívali, protože od té doby, co jsem zjistil, že to je vlastně od Kenmore relativně kousek, tak jsem sem chtěl poslední 2 roky. Takže opravdu jsem rád, že jsme konečně tady. A tenhle národní park byl založený v roce 1910. A
co se týče divoký zvěře, tak tady můžete vidět úplně stejný medvědy a úplně stejný zvířata, jako třeba losy, elky, právě takový ty, který máme my u nás v Kenmore nebo v Banffu. A zároveň dokonce je tady údajně víc grizzly medvědů, než například právě v Národním parku Banff v Kanadě. A tenhle park je jeden, jak jsem říkal, z nejnavštěvovanějších a nejpopulárnějších nejenom v Montaně, ale zároveň v celých Spojených státech. Každoročně to tady navštíví 5 milionů lidí a ta nejznámější silnice, kterou vám ukážeme zítra, která se nazývá Going to Sun Road, se naštěstí otevřela teprve včera. A já vám o ní ale řeknu až v tom dalším videu, protože to, co uvidíte, je úplně neuvěřitelný. No a tohle jezero St. Mary Lake je druhý největší jezero v celém národním parku a zároveň v celé Montaně. My jsme se s Verčou konečně zastavili na menší oběd. Děláme si tady kuřecí instantní polívku. Ale půjdeme se podívat na St. Mary Falls, což by mělo být tam a zpátky necelých 5 km, takže taková kratší stezka. A pak si nejsem úplně jistý, co ještě dneska stihneme, na co se budeme všechno cejtit. Každopádně rádi bychom vyrazili nahoru na Logan's Pass, což je ten nejvyšší bod na celý tý Going to Sun Road. Takže nejspíš pojedeme i tam, si myslím. A nebyli bychom to samozřejmě my, kdybychom se tady nevydali na nějaký hike. Takže teďka jdeme na 2,5 km dlouhou stezku na St. Mary Falls. Takže taková menší procházka. Já jsem tak strašně rád, že jsme se sem s Verčou takhle vydali, protože tenhle národní park byl na mém listu, co chci vidět už hodně, hodně dlouho a jako ty hory tady jsou vážně úplně úžasný. To je, je to prostě něco jiného zase, nový místo a hlavně jsme prostě v cizině. To je prostě nezvyk být v Americe takhle a zejména s naší dodávkou. Opouštíme St. Mary Falls a jdeme se podívat ještě na 1,5 km vzdálený Virginia Falls. Což jsou vodopády, o kterých jsem vůbec nevěděl, že tady jsou. Takže když už jsme tady dole, v tom údolí, tak se tam jdeme rovnou podívat taky, protože tenhle trail už asi znova nepůjdem. No asi po dalších 2 minutách jsme dorazili na Virginia Falls a ty tady takhle spadají kanionem dolů do údolí. A my jsme se s Verčou posunuli zase o kus dál a jsme zaparkovaný tady nahoře přímo na Logan Pass, což je nejvyšší bod na celý tady té silnici. Tady nahoře v Logan Passu jsme ve výšce 2026 metrů nad mořem a tohle musí být za mě jedna z nejkrásnějších silnic v celé Americe, tyjo. A taky podívejte, kolik tady je takhle sněhu za mnou ještě. Tak vítej, Veru, na nejvyšším bodě. Tady. Na Going to Sun Road. Hustý. 2025 metrů Logan Pass. Jak můžete vidět, tak ty nejznámější hajky tamhle takhle přes cestu jsou pořád zavřený. To je sněhu tady, viď? To je masakr, to je sněhu. To je tak na sněžnice ještě. Veru, konec června. Léto začíná. Dokonce i tady začíná. Podívejte toho sněhu, to je prostě sranda. To je skutečný. To je 4x vyšší jak já. To jsem na životě nezažil tohle.
A tohle je stezka na Hidden Lake, což je tamhle vlastně nahoře na tom horizontu. A tady bychom mohli být doma furt ještě na lyžích. Jsme si měli vzít lyže. To jezdí na bobech normálně, ne? To je masakr. Si s Verčou řekli, že se zastavíme ještě na několika vyhlídkách, protože tahle cesta je prostě naprosto neuvěřitelná. Tohle musí být dost možná nejkrásnější cesta, na který jsem kdy byl. Byla postavená v roce 1932 a dokonce si tehdy vyžádala 3 životy, protože se nepoužívaly žádný parní válce a žádný jakoby stroje na to stavení té cesty a všechno se sem nosilo na zádech nebo na koních. A asi po 45 vteřinách jsme opět zastavili na další vyhlídce, tady kousek níž. Já nemám prostě slov, tamhle za mnou takhle ty ohromné hory. A my stojíme s Verčou a s naším grizzlíkem na takovýmhle malým pulloutu. Tamhle takhle před náma je tunel, Verča to všechno dokumentuje. A podívejte na to údolí. No my jsme právě s Verčou dorazili do našeho kempu, který se nachází tady na té východní straně v St. Mary. A máme tady takovýhle místečko se skruží a tady máme takhle stolek. Dobrý je to, že máme záchody hnedka tady takhle kousek, hnedka tady za těma stromečkama a pak tamhle takhle někde v lese, tam pak jsou dokonce i sprchy. A nám se konečně po celém dní umírnil ten ohromný vítr, který tady byl úplně celý den. No a já už jsem teda po sprše, Verča tady ještě má nádobí. Ale máme tady takový menší problém. Verča ztratila hlas. Verča nemá hlas. Debilní vítr. Ach, tak zítra se nebudeš bavit jenom sám se sebou se svojí kamerkou. Já si myslím, že tady právě to video můžeme ukončit a v příštím videu vám ukážeme tu nejkrásnější silnici, tentokrát už úplně celou, Going to Sun Road, a plánujeme i nějaký hike, tak doufám, že ho Verča dá se mnou zítra taky. Takže do příštího týdne, zatím čau.